Lidi, dneska se mi konečně zužitkuje moje škola, protože jdu si dneska otevřít svůj vlastní hotel. Nebo aspoň se ze mě stane takovýhle týpek, který pracuje v hotelu, no, aspoň něco. Vidíte lidi u dalšího videjka, dneska tady máme hru, která se jmenuje Sky Hotel. V té hře já budu právě takovýhle krásný, jak to říct, nosič zavazadel, když to tak blbě řeknu, protože vidíte sami, že jsem teďko sebral zavazadlo a vlastně to zavazadlo musím odnést tady nějakýmu týpkovi právě do jeho vlastního pokoje. No a my vlastně si budeme potom řešit svůj vlastní hotel, právě v tom hotelu budeme všechno možný upgradeovat a budeme se snažit prostě řídit vlastní hotel. Pojďme to tam teda odnést do tohohle krásného místa. Jasně, děkuji za dýško. Ano, ještě děkuji za dýško a týpek už odešel. Tak to bylo docela jako rychlej pobyt. No takže tak, ale získali jsme peníze a dostatek peněz na to, abychom otevřeli další pokoj. Takže máme pokoj 101 a 102. Takže za mě nádhera. Pojďme teda dolů do lobby a já jsem celkem zvědavý, co nás teď bude dál následovat. Samozřejmě můžeme upgradeovat a najímat nějaký lidi, to si můžete teďko všimnout. No a jo, lidi, pojďme sebrat další tedy zavazadla a jdem se to vrhnout, dokonce můžeme i použít tej výtah, takže pojďme rychle nahoru. Takže lidi, pokud se vám bude videjko líbit a chtěli byste pokračování, tak nezapomeňte hodit like a napsat mi to dolů do komentářů. Tak či tak, když tak hoďte i samozřejmě odběr, protože lidi, je to zadarmo a mě tím uděláte mega, mega velkou radost, protože většina z vás neodebírá tenhle ten kanál, takže ten odběr tam hod. A samozřejmě si nezapomeňte zaškrtnout i ten zvoneček, protože je to zdarma a budou ti chodit upozornění, který prostě jo, jinak chodit nebudou. Samozřejmě dole v popisku najdeš můj merch, který je fakt jako epický, takže mrkni na něj. No a my už jdeme tady samozřejmě těm ženským právě dát sem právě ty zavazadla a jo, jsou evidentně docela dost spokojení, že se mi tady krásně ubytoval. Samozřejmě si vezmu peníze, které mi tady prostě dají za to dají, za to, že tady prostě hezky přenocujou. No a já můžu rovnou zase upgrade. Máme 75 dolarů, takže já bych to viděl právě tady na toto místo, aby jsme měli zase nějakého dalšího týpka tady. Takže vlastně už 3 lidi v tuhle tu chvíli můžeme ubytovat, což je velmi dobré. No a potom samozřejmě můžeme tady kupovat nějaký jako manažery a všechno možný. Na to jsem fakt hodně zvědavý, jak to reálně bude vypadat, protože, nebo co mi to vlastně reálně bude dávat ty manažeři a podobně, protože tady není zatím řečeno, co mi to jako, k čemu to bude, jo, takže uvidíme. Sebereme teda prachy, co oni by teď jako tak krásně vygenerovali, takže nádhera, já teda koupím ještě jeden takovýhle krásný byt, pokoj, dement, ale nevadí, nicméně tady můžeme potom docela něco získat za free, což je to asi vrtě za reklamu, to jsou další dva pokoje podle mě, takže tu chvíli bohužel je mít nemůžem. Ale můžu samozřejmě si potom koupit nějaký další apartmány nebo další věci, co budou nahoře. Třeba například nějaký lázně, nějaký tady krásný prostě bazén, anebo posilku, protože to je všechno pro naše hosty. Pojďme ale upgradeovat toho manažera, nebo co to tady k čemu to vlastně bude. Jo? Za 1000 je moje kapacita větší a booking price za 5000. Třikrát, co to je? To jsou částky, ty jo. Co tady u tohohle manažera? Můžeme tady mít nějakýho helpera za 1000. Jasně. A ve financích tady máme, jo, to jsou asi statistiky, kterými jako vydělávají. Jo, vlastně já to tady potom můžu jako sebrat kompletně všechno, ale seberem to kompletně všechno jenom zase za reklamu. To prostě chceš vědět, nebo vidět, to je fakt nádhera, jako, no, pěkně na prd. Koukám, že jsem teďko ubytoval teda jenom jakoby 3 lidi, i když teda koukal jsem dole furt neustále teda nějaké zavazadlo, takže bych to viděl teda na to, že teda seberem to zavazadlo. Ono je právě hrozný problém to, že máte možnost mít, počkej, já můžu rovnou vzít další zavazadlo. Že můžete mít prostě jenom ty 3 zavazadla, jo, kdybyste mohli mít právě daleko víc těch zavazadel najednou, tak by to bylo jako daleko lepší. Ale bohužel s tím jako nic neuděláte, no, to je to nejhorší. Hele, rovnou si budu ti peníze z toho a rovnou můžeme jít teda i jako dolů a zase sebrat další 3 zavazadla. Hele, 1, 2, 3, tak a pojďte rychle nahoru, už mám by 240 dolarů, to je celkem málo, i když já jsem teď moc jako nesebral právě těch peněz, takže já je teďko tady samozřejmě zase nahrabu a půjdeme teda, jo, mám 230, počkej, za 250 už bych možná, ne, nebo chci za 400 pade, děláš si ze mě legraci, to prostě, kámo, jak to chceš prostě nahrabat takový tyhle věci, je pak tam za ty tisícovky, to je šílený. Takže já jako fakt teďko tajně jenom doufám v to, že jenom máte, já nevím, budu moc furt neustále jako sbírat nějak ty peníze a prostě získám jich víc. No, uvidíme, nějak musím nahrabat peníze. A hlavně já doufám, že jakmile my si potom tady koupíme právě nějaký jako určitý další lokace, právě jakoby nahoře, což už já v tuto chvíli teda můžu za 450. Já bych to možná viděl, no, možná na ty lázně, proč ne? Dáme tam lázně, ještě jsem přemýšlel nad tím bazénem, ale lázně si myslím, že možná budou lepší. Jinak, můžete si to všimnout,
Wow, collect stones. Počkej, takže tady evidentně budeme získat právě nějaký další peníze. Jasně, takže když potom dole budeme mít nějakýho toho asistenta, tak ten neustále bude ubytovávat nějaký zaměstnance nebo zaměstnance, zákazníky a my budeme se snažit o nějaký další věci tady nahoře. Takže to je docela dost jako dobrý. Vidíte sami, že my tady neustále teda dodáváme jenom neustále ty kameny a když tam dodáváme ty kameny, tak prostě tam neustále do toho dává a za to se mi dávají peníze. To je docela dobrý, jenom teda by bylo fajn najmout nějakou ženskou, nejenom za reklamu, že jo. Proč musí být všechno totálně za reklamu, já opět toho totálně jako nesnáším. By the way, jo, i ten, jo, i výtah je tady za reklamu, to je... Já tohoto fakt nechápu. No a já si zapnu asi ty data, abych prostě tady měl všechny ty možné výhody za ty reklamy podělaný. A abych jako mohl tady vlastně mít i jako normální věci. Protože mně přijde, že v té hře je fakt úplně totálně všechno za reklamu. Nebo dokonce i VIP sklep, tyjo, to je super. Tak jsem teda lidi najmul teda nějakýho toho portýra, zapnul jsem kvůli vám teda samozřejmě ty reklamy, jo, aby to teda šlo rychlejc, aby jsme tady získávali daleko více peněz. No a mám teda nějakýho pracovníka, který dole furt neustále bude tahat právě nějaký věci nahoru, takže díky bohu za to, že vlastně ve finále já tady nebudu muset dělat úplně kompletně všechno. Tady už vidíte, už krásně nese nějaký další dvě bagáže, už to hezky sem odnese, takže nádhera. No a já to vidím na to, že já si seberu asi tady tu reklamu, abychom si mohli to tady rozšířit a abychom tady měli právě 6 různých nějakých těch pokojů. Takže pojďme to udělat. Wow, já jsem si tady odemknul takovýhle velký obří apartman, no apartman, prostě takový obří pokoj. Ten je fakt mega hustej. Ten se mi fakt líbí. Tak jo, dobrý, takže hele, on se teďko bude teda starat úplně kompletně o všechno. Já se nemusím starat o nic a my jediný, o co se musíme starat, je jít teda nahoru. A abychom si tady teda, když tak třeba přidali nějaký další pokoj, hele, můžeš tak pokoje, tohoto tady už máme, anebo když tak potom další je bazén. Viděl bych to asi spíš možná právě na ty pokoje, a nebo na ten bazén. No prostě ty lázně tady dělat teďko v tuto chvíli jako určitě nebudu další, protože to je zbytečnost tady mít právě další. No, vidím to na tuhletu ženskou, že si ještě vemu. A ženská už tady pro mě krásně pracuje, takže skvělý, ta mi to tady bude neustále sem donášet tady k tomu týpkovi. No a je to vyřešený. Takhle se dělá lidi pořádná automatizace, je to super, takže dobrý. V tom případě, jelikož já budu mít skoro 600, tak já bych si odemknul za chviličku teda další ženskou, ale vidím to na to, že bychom potřebovali ještě odemknout tady tohleto, jo. Tak místo toho, bohužel, zase za reklamu, co jako já v tuhletu chvíli tady že nic jiného za reklamu nedělám, tak jako nevím. Tak budeme muset otevřít ještě tady tohleto, abychom si sebrali jako dalšího týpka, který tady prostě bude ležet. Takže jdem to sebrat. Tak tentokrát je teda ženská, což je docela fajn, jako aspoň tady teda není jenom chlap, když pěvočky je taky ženská, tak nevadí, no. No, kdo to měl vědět, že jo. No, hele, já zajdu dolů, ona teda se teďko bude starat právě o dva lidi, já jim teda potřebuju sebrat nějaký peníze právě tady, abychom právě mohli pokračovat dál. Ten týpek chudák teďko tam bere trojici, ty krása. Wow. Hej, teď mám docela dost peněz, to je docela dobrý. No nevadí, já teda zajdu nahoru a nějak to tady teda zautomatizujem, aby to teda bylo totálně vyřešený. Takže za 600 koupíme tuhle ženskou a zase za reklamu najmout, ježiši. Mě by to tady právě strašně vytáčí to, že tady je pak kompletně všechno za reklamu. Tady by mělo být totálně všechno odemknutý právě jako za peníze, který si vyděláte ve hře. A ne, že tady prostě najednou budete mít furt neustále všechno za reklamu a... jiný způsob tady není. To mně přijde úplně totálně jako na hlavu, takže jo, možná si trošku jenom stěžuju, ale tohle to je realita lidi, jako nemělo by tady být kompletně všechno prostě za reklamu, to je prostě fakt úplně na hlavu, no. Takže co jste si vy vlastně potom jako by v podstatě chtěli zahrát? Chtěli jste si zahrát hru, anebo jste si chtěli zahrát reklamu, jo? Takhle to berte, takže je to takový naprd. Hele, tak či tak, máme to tady odemknutý, oni tady teda neustále budou teda vydělávat peníze, no a my potřebujeme teda tisícovku, abychom to tady teda potom mohli nějak upgradeovat jakoby nahoře. To bude zajímavý, to bude ještě na dlouho. Takže já to vidím na to, že bychom teda mohli zajít dolů a možná bychom to tam mohli trošku upgradenout v tom stylu, že bychom teda najmuli možná nějakého dalšího pracovníka, aby mi to tady teda jako trošičku jako dělal rychlejc, jako aby právě furt neustále tady jako nějaký ty bagáže sem teda nosili, máme přes tisícovku, takže bychom měli úplně totálně v pohodě to jako upgradenout, no ale prostě, hele, pojď sem, hele, hire, jdem najmout, nebo to je tentokrát za 2000 už, kurňa, a za 1250 můžu vylepšit jeho kapacitu.
bytů. To by mohlo být docela jako dobrý, protože ta kapacita podle mě dělá hodně. On teďko právě bere maximálně právě 3 věci, takže to je celkem jako jaký naprd, no, chudák chlap, no. Dobře, no, hele, já teda seberu nějaký peníze, dáme to teda sem a je to vyřešený. A nebo já teda spíš koupím možná asi nahoře ten bazén, jo. Pojďme koupit bazén, to věřím tomu, že bude opět totálně v pohodě. Hele, uvidíme, jak teda bude vypadat. Počká, bazén je za 450, tak to je dobrý. To vlastně jsem ušetřil, já jsem myslel, že bazén bude dražší, tak dobrý. Samozřejmě plavčíka můžete najmout jenom za reklamu, jak jinak. A jo, mně se tady teďko objevila i reklama. Skvělý, jen tak samo od sebe. Ono totiž nestačí to, že jich tam máte prostě pen narváno jak hovado, ještě se vám musí ukazovat sami od sebe, no. No okej, co by můžeme stavit potom dál, jo, to je tam ta posilka, tu posilku bych potom toho taky asi dal, ale to budeme nějak potom řešit asi až jako potom, že jo. Ježišmarja. Ten týpek tam, to vypadá, jak kdyby se tam topil, ty kráso, to je fakt jako zajímavý. Hele, já jim teda hodím ty ručníky, tady dáme teda ženský ručníky a ona teda ta ženská se furt neustále teda jako bude utírat, jo. Dobře, to bych třeba nečekal, ale okej, okay, ale za 800 si můžeme udělat tady tohoto další. No a já jdu asi najmout teda ty plavčíky, no, protože nic jiného mi nezbývá. Hej, mě už doma trošičku i přijde, jestli jsem náhodou nenakoukal víc reklam, než jsem celou tu hru jako odehrál, jo. Až takhle mi to přijde trošku jako špatný, no. Ale tak co tak, no. Co mám s tím bohužel jinýho dělat? Takže jdu koukat na další reklamu, no. A kdyby tam aspoň byly nějaký jako pořádný reklamy, ale mě se ukazují skoro furt jedny a ty samý, to je naprd. Oba dva plavčíci jsou najmutý, takže se o ně nemusím už vůbec teďko starat, ať si tam dělají co chtějí, úplně pohodička. Já se jdu ale mezi tím podívat sem, jak to tady teda vypadá, takže hele, tady se mi docela vydělalo peněz, docela dost, není to ale nějak extra jako teda, protože jako jak tak koukám, tak co jsem tak sebral z těch peněz, tak no, tak no, $80 maximálně, takže fakt jako málo, takže bych to viděl na to, že to ještě sebereme tady, protože těch peněz se fakt jako tady dost nahromadilo, to je docela velmi dobré, z těch pokusů je fakt jako hodně peněz, to se mi líbí, takže možná bych to viděl na to, jestli nechcem teda nahoře potom koupit pokoj, no, ale uvidíme, když, no, hele, ne, nevím ještě, jo, ještě uvidím, spíš to vidíme na to, že se ještě podíváme právě na tu posilku, protože je za 450, takže tam mě docela dost zajímá, je to zase jedno a to samý, jak tak koukám, najmi si prostě ženskou, co bude prostě podávat pití, teď nějakým lidem, okej, to je takový bizár lidi. To je fakt bizár, že takhle musíte všechno mít za tu reklamu, jo. To se dá jako v tu chvíli jako jiného dělat, no asi jako nic. No, já bych to spíš asi viděl na to, že tady to možná ukončíme. Pokud chcete fakt pokračování, kde budu fakt jako dělat další pokoje a takhle, jak to tady potom zlepšovat a všechno možný, dáme tomu třeba šanci, uvidíme. Ale chci vidět vlastně nějakou pořádnou aktivitu, takže jestli jako tady nebude nějaký extra velký počet, tak asi jako pokračování nebude. Takže asi tak, my se uvidíme ještě někdy příště a zatím se mějte. Čus.